si myslím, že je to výborný, že je to důležité, aby nás ty vlastně fanoušci poznali trošku jinak, než jak ty kluky znají na ledě a tak nějak v tom zápasovém módu. A tohle je samozřejmě odlehčený. To spojení prostě mezi týmem, hráčem a realizačním týmem a fanoušky je strašně důležité, takže je to skvělý. Já jsem někdy s fanouškou Anglebíč nehrál, že já mám premiéru, jsme spíš s tím nějaký podpisovky, tohle to je pro mě poprvé, co takhle zažívám něco společného, nějaký sport s fanouškama. Jo, je to hezká akce, se tady konečně vidíme. Samozřejmě podání hrála velkou roli a na síti jsme taky byli dobrý a byla to prostě dobrá souhra všech členů týmu.